Dobré. Tohle jsem já. Jmenuji se Short. Vypadám nějak takhle. Tady je má zlá sestra. Pinky. Tady je můj táta. Tady má máma. Ani jeden z nich. Máma mě nemá ráda, ale táta jo. Dobře, podíváme se na náš společný život. Zatím na skle. Tohle to je můj pokoj. Ano, bydlím na chodbě. Na gauči. Potrhaném gauči. Tohle je spálně rodičů, ale převzala i Pinky. A rodičům to je to. Oni se vždy vítají z koupě a bydlí tyhle izba. No, jdeme dál. Jdeme na to. Tím, tím. Tak, jdeme jíst. Ano. Ano, jdu. To je čo? Ty ne. Ty budeš dneska bez večeře. Tady je večeře. Je to sýr. No. I ty tady máš. Na začátek. Vláčka. Tak já nechci být debil. Díky. Prosím. Mňam, mňam. Co chodil má skáčo? Mňam, mňam, mňam. Mňam, mňam, mňam. Venku sněží. Vážně? Jo, venku sněží. O, venku vážně sněží. Můžete jít ven. Jo. Já jdu. Jo, já jdu. Super. Postavím sněhuláka. Najdem. Cestřičko. Ano. Pojď na chvíli ven. Ano. Už jdu. Ano. Pomoz mi postavit k sněhuláka. Nějak mi to nejde. Jak se ti líbí a klobouček, to já neumím. Nejde. Ano, má vlasy, super. Short. Ano, mami. Hej, zůstaň tady. Ano.